Ahoj, ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu a všechny herní řidiče a řidičky, kteří také jezdí Eurotruck, anebo jenom ty, kteří se rád dívají. Prostě vítejte v dalšího dílu mého let's playe tady na mém kanále. Nacházíme se konkrétně ve Frankfurtu nad Mohanem. A proč ve Frankfurtu nad Mohanem? Je to z toho důvodu, že jste mi psali, že mám ukázat i poslední zakázku pro veletrh, takže já jsem se rozhodl, že vám to video natočím s tím, že pojedeme jinudy, než jsme jeli minule. Pojedeme dneska vlastní trasu, kterou si naznačím do navigace. Doufám, že to půjde. No a my jsme se minule loučili ve videu, kde jsme pořídili novou garáž, sice garáž v Rumunsku, kde jsem to původně nepředpokládal. No ale protože jsme zjistili, že potřebujeme nejdřív garáž, takže jsme tím pádem tedy využili situace, kdy jsem jel kolem garáže, která nebyla příliš drahá a dokonce má možnosti až 3 míst, takže z tohoto pohledu si myslím, že to byla výhodná koupě. Výborně. No, jak jsme na tom? Peněz moc nemáme. Půjčky, co jsem se díval, tak je 100, 150 tisíc. Tohle je taková trochu krabice, to se mně úplně nelíbí. Mně by se líbilo něco takového. Já už jsem se předběžně na Iveco díval, ale je to 144 tisíc. Takže já se musím nejdřív podívat teda do banky. Tak, tady máme banku. To je blbý. 150 nám nepůjčí, ale bychom půjčili 50 a 100. Ale to už je denně celkem hodně euro, no. Ale už by mohl něco vydělávat, no. Zkusme teda půjčit 100 tisíc. Tak. A k tomu ještě 50. Tak, výborně, takže takhle by to vyšlo. Pojďme tedy zpátky do obchodu. Tak. No. A chceme tady ten. Já bych to nechal tak, jak to je. Já už nic upravovat nebudu. Pojďme to koupit klasicky. Bych potřeboval ještě najmout toho řidiče nějakýho, že ať tam s tím už může někdo jezdit. Tak, koho pak tady máme? Vezmeme tady, asi Jana vezmeme, Janoka. A cenově to vychází stejně. Pojďme na to, najmout řidiče, Jano, ano, bereme tě. A začne automaticky pracovat, tak to je super. Tady máme Janoka. Tak, on bude postupně získávat dovednosti, bude pak moct vozit samozřejmě lepší a lepší zakázky. Můžeme ho propustit, můžeme se podívat na výpis, no zatím tedy nic nevezl, samozřejmě začíná. No a no, jsem zvědavý, kde já potom jak uvidím, že možná tady zobrazit na mapě. Aha, tady výborně, tady ho vidím, takže vidím zatím, že je v garáži. Zřejmě se seznamuje s tahačem, musí vyplnit nějaké ty úvodní testy, udělat si nějaký e-learningy a podobné věci, tak jak to bývá zvykem při nástupu do zaměstnání, a pak už doufám, že nám tedy Janoka vyrazí. Vidíte, zatím tady má, že odpočívá, tak jo. Tak se podíváme v průběhu jízdy, my už se tedy nebudeme dál flákat a vyrazíme, takže odbržděno. Máme zařazenou rychlost, máme také. Tohle dáme pryč a máme jet doleva. Tak, můžeme vyrazit. Pro vysokost vyžné vozíky. Tak. No.
Nic nejede, můžem. Tak. Jeďte rovně. No, začínáme zelenou, to je dobré znamení. Vypadá, že dneska by to mohlo vycházet. Odbočte vpravo. Tak, tak, tady bude muset počkat. No, mohl taky dát ten blinker dřív, dobře. Jo, oba dva odbočují, takže jedem. Výborně. Nakládka by neměla snad být někde daleko. Díváme se. Ano, to je tady někde za rohem, to bude ta nakládka. Tak. Dobrý, teď už můžeme rychle, než tam pojede ten autobus. A škoda naproti nám, podívejte na to. Škoda auto. Konečně jsme na místě. Tak, výborně. No a tady budeme nabírat vysokozdvižné vozíky. A mělo by to být někde. A tady už je vidím. Už je vidím. Tady je máme. Ještě kousek. Dobrý. Dobrý. Naložíme. A můžeme vyrazit tak, že tam jedeme úplně stejným výjezdem, jako jsme vjeli. Tak. Pojedeme doleva. Tak. Je blbě vidět to výjezdu. Já už jsem totiž tady o tuto zakázku vezl jednu, takže si to pamatuju. A shodou okolností, tak já myslím, že mě pouští. Shodou okolností také vysokozdvižné vozíky. Tak co, pustíš? Dobře, nepustí. První zastaví, jakože mě pouští, pak se rozjede. Tak nechápu. O, připravte se odbočit vlevo. Tak. Vlevo. Odbočte vlevo. Tak. Jen co bude mít zelenou, tak budem odbočovat. Ještě si zkontrolujeme, jak jsme na tom. No, paliva by mohlo být víc, ale není to nic kritického. Tak co, stihneme tu zelenou taky. Ale stihneme. Tak, teď už mají červenou, tak jedem. Co, vozíky máme, výborně. Jo, a já jsem vlastně říkal, že chci jet i nudy, aby jsme zase nejeli úplně tou stejnou cestou. Tady budeme odbočovat na tu alternativní cestu. No a tady pak pojedeme tou odbočkou a vrátíme se zpátky zde, jak je ten bod 2, a pak už přímo do Hanovru. No a přestože jedeme alternativní trasu, tak vidíte, že stejně jedeme po nějaké dálnici, takže to Německo už přece jenom, co se týká té sítě silniční, tak už je na tom tak, že má většinu tady těch rychlostních a dálnic a tu kamionovou dopravu svádí po těchto hlavních tazích, takže ty menší silničky si užijeme zase v Rumunsku a v Bulharsku. Pak jak se chystám do té Itálie, tak uvidíme, jak je to v Itálii.
to jsem zvědavý. A to ještě daleko, ještě si projedeme to Rumunsko i to Bulharsko. Ještě to nemáme projeté všechno. Tak, jedeme stejně jako kolega. Já si tady raději přibrzím trošku. Rovně, aha, dobře, takže on si sternou odbočoval, ale my jedeme rovně. Tak, a tady co? Tady se máme přiřadit doprava zřejmě podle té navigace. Držte se vpravo. Ano. Tamhle další dálniční tah. No, to má nádherný výhled. Musím se úplně točit, doufám, že zase nejedeme zpátky. Vlevo, aha, dobře, nic tam nejedem, žem. Erfurt, jedeme správně. No, 60 nebo 80, aha. A tady už 80. Tam nejedem, můžem. No a pojďme to pořádně rozjet. Můžeme se mrknout, kolik nám tedy zbývá na dojezd. 3.35. Tak to už je za chvilku. Wow, co to píše? Dochází palivo. Aha, na to jsem úplně zapomněl, tak vidíte, vyzkoušíme, že tady máme takovou tu upozorňovačku. To je super, akorát, že co není super, že já nevím, jestli tady máme někde nějakou čerpací stanici. Mrkneme se asi do mapy ještě. Máme tady po cestě. Takže... tady další, no, takže to je v pohodě. To je v pohodě. Dotankujem. No. Ale ta čerpací stanice by měla za chvíličku být a ano, už vidíme ceduly. 1 kilometr, takže v pohodě. V pohodě, to už dojedem. Kdyby jsme měli dojet na výpary, na neutrál, tak to už dojedem. A je to dokonce z kopce, kdyby bylo nejhůř. No a 0,5 kilometru a jsme tam, takže pohodička. Otázka, aby jsme měli dost financí teda, no, tak uvidíme. Já se pak ještě musím podívat, jak jsme na tom. Tak, pojďme si sjet. Nevadí, najdu novou trasu. Tak, a kudy, tady je nafta pro kamiony. Tak. No, jdeme se na to podívat. Takže já mám 14 000. Kolik tady chtějí? 2,18 €. Takže otázka, jakou máme samozřejmě nádrž, jak velkou, takže uvidíme, kolik nám to vezme. Enter. Tak jo, já to musím držet. Tak aspoň zjistíme, kolik máme, nebo ne kolik, ale jak velkou máme nádrž. Tak už máme 1000, tak 1000 litrů 72, to znamená, řekl bych, nějakých 1100 litrů asi bude velikost naší nádrže. A zaplatili jsme 2339 euro, takže já si myslím, že v pohodě.
Teď už můžeme být v klidu, paliva máme dost a dojezd máme za 2 hodinky, což je za chvíli. Do spánku 4, takže v pohodě. Zvládáme to, nemusíme ani zastavovat. Paráda. Tak. Tady pustíme ten osobák. Ale tenhle už ne. Ty už počkej. Za tolik času nemáme. Takže nic tam nejede. No a můžeme to zase rozvalit. Tak, 80. No a trošku je to do kopce, takže akcelerace veškerá žádná. Na té 80. Vidíme tam tempomat. A teďka zase skopečka. Co naše vozíky? Jo. Jsou tam dobře zakurtovaný, je to dobrý, je to dobrý. Op. Zpátky do kabiny, je to nebezpečné zvenčí, když se to stáčí, ta silnice. Je, jak to, že přestal fungovat ten tempomat? Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Dobře, vpravo. Jeďte vpravo. Ano, Hanover, tak to už je správně. A teď se podle mě napojím na tu 7, kterou bychom normálně asi jeli. Tak. No, tady kolega v problémech. A to vypadá, že spíš nějaká kontrola, že si ho vyhlídli místní policisté. No, tady to vypadá jako, že proti nám jde kamion. A ne je to, protože tady má teda tahač naložený jako náklad. Zajímavý pocit v té první chvíli, kdy jsem se lekl, že jedu špatně. Tak, tady ten vlevo s tím obytným přívěsem, to vypadalo, že jako pojede rychleji a pak najednou nějak nemoh. No, vypadá, že tady s tím tahačem jede úplně stejně jako my. Musel jsem to trošku víc zadupnout. Nechtěl jsem skončit přímo v něm. Pojedeme jeho stopu. Vypadá, že ví, co dělá. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Tak nic, tak my se máme držet vpravo.
My tady odbučujeme na veletrh. Tak se mě hezky. My jedeme sem. No a tady už to určitě poznáváte z naší první jízdy na veletrh. Za chvilku jsme v místě výkládky a budeme mít splněno. Tak, červená. Jak jinak. Tak. Hop. Co mi to najednou rozjelo dozadu místo dopředu. No a tady už budeme odbočovat. Doleva za chvilku. Tak. Tamhle už vidím toho Krona. Neklamné znamení, že tam to bude doleva a jsme na výstavišti. Odbočte se vlevo a potom odbočte vlevo. Tak, po sedmé, naposledy. Odbočte vlevo. Sem přijíždím za doprovodu německé policie. To je náhoda samozřejmě. Tam vzadu tramvaj nějaká nebo nadzemní dráha, ale to je pro na tramvaj. No a tady nás Kron zve, že máme navštívit jejich stánek. Tak, tady doleva. No je tady znatelně větší provoz, než když jsem sem přijížděl třeba k večeru. Nebo v noci samozřejmě. Tak dobře, takže mě pustí, dobře, děkuji. Je fakt, že já jsem si to trošičku možná vynutil, jak jsem tam najel. No to jste mohli otvírat trochu dřív, abych nemusel brzdit. No. Připravte se odbočit vpravo. Tak, tady budeme za chvíli odbočovat. Ale za tou žlutou cedulí. Už bych tady trefil i bez navigace a bez těch šípek. Tak. Držte se vlevo. Tak, tady jim to vyložíme. No a zkusíme tu obtížnější variantu. Tak jsme tady, živí a zdraví. Dobrý, tak kam to budete chtít? Jojojojojojojo, to je... to je tady takhle, to je celkem obtížné teda. Počkejte, podíváme se. To je tady mezi ten, tady za ten návěs, takhle dozadu. No, pojďme to zkusit, v nejhorším případě to předáme. Oh, co to dělá? Tak, potvrdit. A když to nepůjde, tak to prostě předáme profikům. Ale já myslím, že by to mohlo jít. Jo, takhle, on už tady totiž jeden stojí. No, tak to jsem s tím nepočítal teda. Tak. No, to bude celkem zajímavý, takže. To musím takhle stočit, aby se mi to zašlo točit jinam. Ne, ne. Takže naopak. Napředu. Já jsem se rozhodl, že já se nejdřív budu učit
najíždět a couvat. Zase blbě. Takhle zvenčí. A až se to naučím, že budu vidět, jak ten kamion vlastně reaguje, kam jí to točí nebo netočí, tak pak teprve to začnu jezdit z kabiny. Viděl jsem i na stránkách, že co tam mají ty videa, že taky parkují takhle zvenčí. A já věřím tomu, že přijde čas, kdy to budu umět i z kabiny, tyhle ty složitější manévry. Tak. No. A teď já to potřebuji stočit podle mě takhle. Tak, tohle je to správný tlačítko. Ne, tak to je právě úplně blbě. Tak. Tak, zpátečku. A takhle potřebuji točit. Tak zase jsem na zpátečku. Už se nám hlásí únava. Tak, hop. Tak ještě musím trošku popojet. Ale myslím si, že už jsem na dobré cestě. Jo, to už vypadá dobře. Tak. No, ještě kousek. A jsme tam. Výborně. Tak. Zpátky do kabiny. Tak a teď jsem na to zvědavý, takže vynikající zakázka splněná. Tak a zobrazit výsledky, aha, tak to jsem nestihl. Takže pokračovat. Máme dovednostní bod, kam si ho dáme, já si ho dám do dlouhé vzdálenosti. Tak máme to tam. No a teď se pojďme podívat. Vidíte to tady, máme 7 ze 7, čili máme splněno. Pro dnešní video už to bude všechno. Já už mám za sebou celkem velkou štreku, protože jsem se různě ještě vracel a motal, ale důležité je, že náklad je doručen, že už je to tady. Doufám, že příští video už nám začne vydělávat i něco náš nový zaměstnanec. Uvidíme, tímto vás upřijte se podívat. No a děkuji vám, že jste sledovali video, budu rád za like, za komentář, děkuji všem novým odběratelům kanálu a děkuji všem stávajícím odběratelům, kteří odběry drží. Popřeju vám mnoho šťastných a zážitkových kilometrů tady v Eurotrucku a budu se těšit u příštího videa zase. Ahoj!